Ten jeden najebánej náš rod autem, druhý tu Rastafarian tady bere koření a vaří. To je... Záznam, co tu vaříte? Picobello! Picobello, taká Všecko to tam najebej. Všecko to tam najebej do tego, no přesně. Až tak. Hej, vy jste kouzelníci. Vy jste měli to stění. Ne tam surovou cibuli tam smažíte. Hej, já jsem to vybral. Hej, co to je? Hej, co to, halušky nějaké? S bryzou? To bude halušky s bryzou? brambory s nivou. To bude taky, nevím, vole, to bude, vy jste, pejčo, tam cibulí tam na kraji a i za slupkou. No normálně, se vybere, ne, není? To bude video, už to víte. Chudé, co na to pravíš? To bude úplně dobré jídlo. Dobré jídlo. Jo. To máte brambory po francouzsku? No. S francouzákem? Jo, tam hřebíku přiložit? Ne, není třeba. Ukáž, ty vole, ukáž. A sedina, hej, jo. Ještě kopřu to ne. Já jsem myslel, že ta sedina to nežere. Sandy. To je dobré, to je dobré, ale jo, kopřu, no. Sandy. Koka. A kopřu, já kapke. Pojď. Jo, no. Fronka za pětizí. Pojď. Jo. Ty opíco, no pojď. Co tam tomu chybí? Ty píšu, to má podle mě dobré. Hej, já bych tam trošku ještě citronu tam dal trošku. To je dobré, to je dobré. To tam kiwi pučí, vole. Agave. Ne, to tam nedáme kiwi, vole. Kiwi, trošku. Kdo tam dával ty suky, vole, ty vole. No ty! Ty tam jsou úplně na piču, ne? Co? Proč tam jsou slupky? Ale už ještě kiwi, já pučí, vole. No, to je kiwi, normálně to je kiwi, počkej, nevím. Pěkně. Zrób za puškę. Bunkę? Ne, a moje boka to si přijde, dám boka. No vynikající, nebo si nic. Dobré. Dobrá praví, že? Ne, to ještě není. Musíš tak prohodit, prohoď to tak. Prohoď, no, já ti ukážu, jak se to prohazuje. Drž to. Nic. Ty to kurva vychýneš a z nic nebudeme. Vemeš a prohodíš tak pěkně. Jo, a to není palačinka. Palačinka.